Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska tu máme takový malý experiment zase. Mám tady tuhle pompon vlnu od Rico Design a vlastně jedna tahle vlna by měla vystačit na jednu šálu a jak vidíte, jsou tady takovéhle malé kuličky nebo malé pomponky a 200 gramů na 100 metrů a je to pro 3,5 a 4 háček a jak tady vidíte a já už jsem to trošku vyzkoušela a vůbec se mi to nedařilo tím malým háčkem a proto jsem se rozhodla vzít tenhle větší háček, tedy 9 a možná to je tedy opravdu tím, že háčkuju a že nepletu, možná by to fungovalo tedy s jehlicemi lépe a to může být tedy u každého trošku jinak, na co je zvyklý nebo co má rád a já tedy budu vyrábět šálu z téhle vlny, tak to má i vlastně být, že to má vystačit na jednu šálu, tahle vlna. Tak a teď tady mám dvě ty kuličky na konci. Začnu tedy ještě jednou. Je to tedy opravdu hodně nezvyklé a musím tedy dávat pozor, abych měla ten správný odstup. Tak a tu kuličku protáhnu tady skrz. Vlastně ten první, tu první část a udělám vlastně jedno očko do toho jednoho odstupu. To funguje docela dobře s tímhle velkým háčkem a bude to u mě tedy. Tady vlastně mají 6 na tom obrázku a já to budu tedy dělat stejně. Mám tady 7 s tím začátečním polštářkem nebo s tou začáteční kuličkou a tady tedy otočím a takhle jednoduše normálními očky tady vlastně zapíchnu a protáhnu a zase skrz. Tady vidíte vlastně ta očka, jsou docela velká. A tady mám 2 na háčku a protáhnout. A teď jsem na konci téhle řádky, poslední očko. A takhle to tedy vypadá, je to pěkně tlustoučké. A jedno řetízkové očko. A tady zase zapíchnu, jako pokaždé.
ty očka jsou vlastně docela jednoduše na najetí, když to takhle trošku přetočím, tak je vlastně přesně vidíte zepředu tedy vůbec, ale zezadu to člověk vidí hodně dobře. Tady zase to poslední očko. A už jsem zase na konci řádky. Zase otočit. A zase jdeme nazpátek. A jsem tady opravdu zvědavá, jak daleko dojdu. Jak hodně budu vlastně té vlny potřebovat a budu pokračovat dál. A mezi tím už mi ta šála tady pěkně vyrostla, je skoro 2 metry dlouhá. Na takovou docela hubenou šálu je to tedy pěkná délka, řekla bych. A tady jsem opravdu na konci. Použila jsem celé klubíčko, mám tady ještě 3 kuličky, které mi zbyly, nebo tyhle 3 pompomky. To začíná být trošku složité tím pracovat, ale tady už máme poslední očko. Tak, a zatáhnout a ještě musím protáhnout tuhle kuličku tudy. To musím trošku stlačit, ale tam udělám ještě uzel a tím máme šálu hotovou. Je to opravdu zajímavá struktura, takhle to vypadá vlastně zepředu. Ty kuličky jsou vlastně vždycky vepředu a tady jsou trošku tady vidět ty. Ta příze a takhle to vypadá opravdu ze dvou stran stejně. Je to pěkně tlustoučká šála, každopádně mě to hodně bavilo, úplně nová zkušenost s háčkováním, tedy s touhle vlnou a s těmi pomponky. Musí tedy člověk hodně koukat, kam musím zapichovat, ale mě to bavilo a jsem hodně zvědavá, co si o téhle vlně myslíte vy, jestli jste něco takového vyzkoušeli, napište mi to do komentářů, já se na ně budu těšit, samozřejmě se taky budu těšit za palec nahoru. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma, je tam opravdu velká spousta videí s různými návody a já se budu těšit na příště u jednoho z dalších videí u Hraj se mnou, hračky pro děti.